Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a tohle bude jenom takový kratší speciální videjko, ve kterém se společně podíváme na další speciální kamufláž. Ano, přišel čas na další element Voxing. Uvidíme, jaký element nás čeká tentokrát, je to už předposlední čtvrtý element, takže uvidíme. Pojďme se podívat, který to vlastně je, takže tentokrát je to element kov. Element Vuxing-kov, opět kamufláž 9x, takže tu bude vlastně úplně stejně udělaná kamufláž, jako byly ty předešlý. Tak jdeme na to. Vnější vzhled u KV-5, protože samozřejmě na KV-5 se si to ukážeme jako na úplně prvním tanku. Vlastní styly, kamufláže. No a tady už to někde máme, že jo? To je ono. Element Wuxing kov Vypadá to stejně jako voda, akorát no má to takový trošku jiný odstín. Uvidíme teda, uvidíme, jestli tam nějaký větší rozdíl, protože takhle, když na to koukám, tak si myslím, že asi moc ne. Tak jo, dáme si to na KV5, třeba na pouštní mapu, že jo? Kam jinam by se tenhle ten element kovu mohl hodit, když je takovýhle krásně modrej. Tak, tady už ho máme. No, vypadá to opravdu hodně podobně jako element vody, takže já bych to potřeboval porovnat trošku. Na zimní mapu si dáme element vody a teď to porovnáme. Jasně, tak element kovu je takovej trošičku tmavší a mně se to teda líbí o dost víc než element vody. Jako tohle je za mě zatím nejlepší kamufláž z těchto těch speciálních. Podívejte se na to. Jo, tak element kovu jednoznačně nejlepší kamufláž z těchto těch speciálních kamufláží, který jsme tady zatím měli. Samozřejmě, ještě bude jedna další kamufláž, ale myslím si, že element kovu jen tak nepřekoná. No podívejte se na to opravdu, tohle je za mě nejlepší. Já jsem se minule rozhodoval, jestli element ohně nebo element vody. Ale jak tak koukám, element kovu za mě rozhodl. Jinak asi to zase bude úplně stejný na všech mapách, když to tam dáme. Pojďme si to vyzkoušet. Jo, vypadá to, že jo. Takže zase stejným stylem dělaná kamufláž, která je vlastně na každou mapu úplně stejná. Akorát, že můžete si všimnout, že tady jsou nějaký rozdíly, kvůli tomu, že já tady mám nějak zvláštně nastavený ty kamufláže na KV5, ale jinak to porovnejte sami. Zimní mapa, letní mapa. Vypadá to úplně stejně, jo. Je to pořád stejná ta kamufláž, nijak se nemění. Co máme tady? Počkat, je tahle ta kamufláž? Že tam nemá obrázek no, asi nějaká zaseknutá kamufláše, nevím. No, proč ne? Dobře, zpátky k našemu elementu kobu. Já si myslím opravdu, že tohle je nejlepší kamufláž z těch, co jsme tady zatím měli. Jo, za mě super a za mě teda velký palec nahoru. Tuhle kamufláž určitě budu používat. To je mi úplně jasný, protože ta se mi dost líbí. Jo, pojďme ale zpátky. Pojďme zpátky na jiný tank, ještě, protože můžeme se na to podívat samozřejmě třeba i na BTSV, kde si myslím, že by to mohlo vypadat dost dobře, stejně jako všechny předešlý kamufláže. Prostě BTSV to vždycky všechno zachrání. Tak vlastní styly, kamufláže a element kovu. No, podívejte se na to. Tak tohle je prostě dokonalý. Pro letní mapu, takovýhle tank, super. Nebo třeba pro pouštní, pojďme si to taky zkusit takhle by to vypadalo na pouštní mapě. Jo, ještě samozřejmě musíme oči nabarvit. Tak, výborně, to bychom měli. No, tak tohle je paráda. Jo, tohle je o dost lepší než ta vodní, protože ta vodní je prostě taková světlejší, což mi k tomu až tak moc nesedí. Mně se prostě element kovu líbí víc. Ne, no, jak to máte vy? Který z těch elementů se vám líbí nejvíc? Který z těch, těch čtyř? Máme tady kov, oheň, vodu a nakonec dřevo. Příště nás čeká ještě poslední element, na který se taky určitě podíváme. A já si myslím, že by bylo zajímavé se na to podívat i na nějakým čínským tanku, když už to jsou vlastně kamufláže, které jsou prostě pro tyhle ty elementy, že jo. Patří to k těm čínským tankům. Jdeme na to. Takže dáme si čínský tanky a dáme si třeba 110, protože na týto podle mě bude pát dost dobře. Vnější vzhled, kamufláže a element kovu. Tak, ukážte, jak to vypadá. No já si myslím, že super, opravdu, za tohle velký palec nahoru, ty kamufláže se hodně povedly, je škoda, že nešli získat i nějaký jinak, jenom takhle koupit, ale i tak je to podle mě super, no a zároveň dneska je poslední den, kdy tyhle ty kamufláže můžete koupit, já si teda tu poslední ještě přikoupím, na tu se podíváme zase někdy příště, možná zítra, možná pozítří. Uvidíme. No a pokud máte o nějakou z těch kamufláží zájem, tak opravdu dneska je poslední den a kdo ví, kdy zase budou tyhle ty kamufláže na prodej. Napište mi teda i do komentářů, jestli nějakou z těch kamufláží jste si koupili a nebo ne. Dost by mě to zajímalo. No z toho kratšího speciálního videjka to bude pomalu všechno. Nic dalšího nás tady dneska nečeká. Takže já si myslím, že je na čase, abychom se asi prozatím rozloučili. A já se budu dost těšit na ten poslední element. Doufám, že i vy. Z video videa to teda bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vás potěšilo. Protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady to odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře, napište mi, který element je podle vás nejlepší. Za mě to je teda jednoznačně element kovu ten se mi líbí nejvíc. Za něj velký palec nahoru. Všechny vaše komentáře si jako vždycky pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba u toho posledního elementu. Takže zatím čau.